S výročím narození významného českého básníka, nositele Nobelovy ceny Jaroslava Seiferta, které připadá na 23. září, je v Kralupech nad Vltavou již nerozlučně spjato pořádání festivalu poezie a přednesu nazvaného Vy Kralupy. V pátek 21. září opět po roce známá znělka ohlásila zahájení 6. ročníku festivalu. Starosta města Kralup nad Vltavou magister Rindt připomněl básníkův vztah k městu. Z Kralup pocházela jeho matka Marie Borutová. Svatba básníčů se konala v kostele v Minicích, které jsou dnes součástí Kralup. V Kralupech žili trvalé rodiče básníkovy matky, ke kterým Jaroslav Seifert často jezdíval v dětství. Toto město bylo i místem básnádí, provázelo jej celým životem, a Kralupský hřbitov je také místem básníkova posledního odpočinku. Inženýr Miroslav Nevosad, čestný předseda festivalového výboru, připomněl význam festivalu pořádaného v rámci Dnů evropského kulturního dědictví u Ministerstva kultury České republiky, města Kralup nad Vltavou a Liry Pragensis ve spolupráci s Kaučukem akciovou společností a obcí spisovatelů. Vyjádřil také potěšení ze stále stoupající obliby festivalu, o které svědčí počet prací zaslaných do literární soutěže. Ředitelka Liry Pragensis Ivana Tetaurová poté zahájila vernisáž výstavy obrazů již nežijícího brněnského malíře Eduarda Miléna, který byl nejen malířem, ale i typografem, scénografem a ilustrátorem, výtvarně doprovázel díla Jaroslava Seiferta. Nedlouho po slavnostním zahájení se konal rovněž v prezentačním klubu akciové společnosti Kaučuk první pořad festivalu Salon Liry Pragensis, na kterém básně ze Seifertových sbírek Koncert na ostrově a Halejova kometa recitovali Daniela Kolářová a František Kreutzmann. Komorní skladby Antonína Dvořáka a dalších českých mistrů vhodně doplňovaly umělecký přednes básníkových veršů. Ivana Tetaurová využila příležitosti a poblahopřála paní Daniele Kolářové k jejímu významnému životnímu jubileu. K večeru byl vydán grafický list Karla Zemana s textem Jiřího Žáčka. Druhý festivalový den byl zahájen již v dopoledních hodinách, a to v sále Městského muzea v Kralupech nad Vltavou, kde proběhla vítězů recitační soutěže pro děti a mládež. Ředitelka základní umělecké školy Jiřina Lhocká představila všechny vítěze, z nichž každý přítomný přednesl svou báseň. Oceněno bylo celkem 18 chlapců a dívek, letos převážně z mělnických škol, ale své vítěze zde měla i základní škola Kly, Veltrusy, Želízy a samozřejmě Kralupy. Kralupskou základní uměleckou školu reprezentoval v soutěži Petr Výzdal se svou básní Jak mě medvěd snět. Všichni ocenění recitátoři dostali diplom podepsaný Jiřím Žáčkem, kytičku a několik upomínkových dárků. O hudební doprovod se postarali žáci a učitelé z místní základní umělecké školy. Marie Loulková zahrála na klavír skladbu Večerní z Petra Ebena. Aneta Kučerová zahrála na housle skladbu od Josefa Haydna po maďarsku za klavírního doprovodu pana učitele Pajchla. Na závěr se představil flétnový soubor Piskulíni pod vedením pana učitele Gomboše. Ale vydejme se dál po stopách 6. ročníku se Kralup. Tentokrát nás děj festivalu zavede na Kralupský hřbitov, kde proběhlo pietní zastavení u hrobu Jaroslava Seiferta právě v předvečer básníkova stého výročí narození. Památce našeho velkého literáta se přišlo poklonit mnoho významných osobností našeho kulturního i společenského života, jakož i celá řada kralupských občanů. V úvodu zazněla skladba na klarinet v podání Jiřího Hlaváče. Starosta města magistr Pavel Rindt spolu s dalšími představiteli organizací položili kytice na básníkův hrob a poklonili se jeho památce. Básník Jiří Žáček poté přečetl vzpomínku na Jaroslava Seiferta s názvem Chvála lyrismu, kterou k této příležitosti napsal. V
Všichni přítomní se ještě zaposlouchali do veršů Seifertovy básně Vlastní životopis, kterou přednesl herec Petr Kostka. A vejde. A leknutím v té chvíli zatajím dech a nadechnout už je zapomenu. Já myslím, že už zde zaznělo, jak pro nás všechny básník je významný a i pro mladší generaci doufám, že se zde budou naši nástupci stále scházet a stále vzpomínat na našeho milovaného básníka. Pietní zastavení uzavřela opět hudba v podání Jiřího Hlaváče. Jednou z doprovodných akcí festivalu byla soutěžní výstava dětských kreseb ke stému výročí narození Jaroslava Seiferta v kulturním a společenském středisku Vltava. Porota složená z kralupských výtvarníků v čele s akademickým Malým Čemusem vybrala několik vítězných prací, jejichž autoři byli odměněni. Vrcholem sobotního programu Seifertových kralup byly slavnostní koncerty Dvořákova komorního sboru a komorního orchestru Dvořákova kraje v kulturním domě Vltava. Průvodní slovo k vystoupení měl Lukáš Hurník. Dvořákův komorní sbor pod vedením Romana Michálka zařadil do svého programu skladby Thomase Forda, Wolfganga Amadea Mozarta, Zdeňka Lukáše a dalších autorů. V jeho podání zazněly i černošské spirituály či lidové písně. Dvořákův komorní sbor si získal za svou nedlouhou dobu působení, vznikl teprve před 3 lety, velkou přízeň nejen v Kralupech, ale i v dalších městech, kde vystupoval. Komorní orchestr Dvořákova kraje si vybral pro své vystoupení skladby Iši Krejčího a Janáčka. Tento orchestr pod vedením profesora Václava Mazáčka, člena České filharmonie, má již za 20 let úspěšné koncertní činnosti, při které dosáhl výborné interpretační úrovně a dnes patří mezi přední amatérská tělesa v České republice. Oba koncerty přinesly posluchačům nádherné zážitky a potvrdili, že v bezslovné komunikaci člověka se vším, co ho přesahuje, právě hudba a zpěv, je ve srovnání s jinými druhy umění tím nejúčinnějším médiem. Jako každoročně byla i letos součástí festivalu autorská soutěž. S napětím očekávané vyhlášení výsledků literární soutěže proběhlo v sále Městského muzea. Výsledky vyhlásil básník Jiří Žák, který je zároveň předsedou festivalové poroty. Vítězkou letošního ročníku literární soutěže se stala Ivana Blahutová z Brna, která se však nemohla dostavit k předání ceny. Její báseň však zazněla v podání Jiřího Klema. Druhou cenu získal Radek Malý z Olomouce. Pro třetí cenu si přijel Milan Ciller až z Turnova. Cenu za sonet získal David Reichert z Prahy 4. Zvláštní cenu města Kralupy nad Vltavou získal Václav Studený z Brna, pravidelný účastník literární soutěže Seifertovy Kralupy. Obraz pro něj namaloval rovněž akademický malíř Otakar Čemus. Pro zvláštní cenu akciové společnosti Kaučuk si přijel Josef Šrámek z Prahy. Dále bylo uděleno několik čestných uznání, která získali Zdeněk Rosenbaum z Prahy 4, Martin Šimé, Emil Bock z Tábora, Jan Civiš z Prahy 3, Věra Fojtová z Lulče, Barbara Ješková z Prahy 6 a Vlastimil Linhart rovněž z Prahy. Soutěžní kategorii pro mládež od 14 do 18 let zvítězila Magdalena Rysová ze Sedlic.
Hrajeme na city pobledlý bíl, pro lehné usmání, pro tebo dlaní. Rumněnce na tváří, že na nás cíli, bíla se posmívá, že se klání. Druhou cenu získala její sestra Kateřina Rysová. Pro třetí cenu si přijela Ivana Svobodová z Horky nad Moravou. A cenu za sonet převzal Milan Dejmek z Prahy 4. Vlastně ta autorská soutěž je hlavní motto, proč děláme ten festival. Že samospráva města Kralupy chce podnítit rozvoj umělecké tvorby a příležitostí je zde tento festival, který má jako součást tuto autorskou soutěž. A ještě jsem rád, že ta myšlenka rozdělit na ty dvě části, do těch 18 let a výš, se ujímá, protože chceme festival, už jsme to letos začali otevírat stále jako mladší generaci, dětem a mládeži. To znamená, aby poezie a krásné umění nebylo výsadou dospělých, ale aby k němu získala vztah mladá generace. A to se nedá naučit, to prostě se musí pomocí takovýchto pořadů dělat. O zhodnocení letošního ročníku literární soutěže jsme požádali básníka Jiřího Žáčka. Literární soutěž letošní v porovnání s tou loňskou byla vlastně, co se týče vítězů, stejně dobrá, ale těch vítězů bylo letos hrozně. Takže, jestli v loni tady byli tři vlastníci, tak bych považoval za zralé na vydání knížky, tak letos těch tu bylo minimálně 15. A když počítám ty dorostance, tak 20. Takže vlastně mě ta záplava opravdových talentů strašně potěšila. Jsem rád, že básníci nevymírají, naopak přibývají. Závěrečný pořad festivalu patřil opět salonu Liry Pragensis. Z pamětí básníka Jaroslava Seiferta Všecky krásy světa četla Jaroslava a Radovan Lukavský. Jestli se to dobře pamatuji ze školy. Paměti však psát nebudu. Nemám doma ani kus papíru s poznámkami a daty. Krásný umělecký přednes citlivě zakončil festival poezie a přednesu. Naposledy zazněla znělka Viktora Kalabise, Seifertovy Kralupy, divácky oblíbená kulturní akce vysoké umělecké úrovně skončily. Tak nashledanou za rok.